Ve Vrbětickém areálu se po výbuších v roce 2014 ztratily tisíce samopalů, jednotky kusů raketometů a kulometů a také obrovské množství munice, bodáků a dalšího příslušenství. Tvrdí to alespoň firma Imex Group, která vlastnila oba vybuchlé sklady. Společnost teď proto podala trestní oznámení, aby se zjistilo, kde tyto zbraně vlastně skončily. Policie tvrdí, že o žádných krádežích neví. Do vrbětického areálu se po výbuších chodilo pro zbraně jako pro houby do lesa. Tvrdili to alespoň dva muže z Uherskobrodska, které soud v roce 2019 pravomocně odsoudil za krádež a následný prodej několika desítek samopalů. Jak bylo těžké se tam dostat? Vůbec to nebylo těžké. Nasazení jakékoliv množství živé síly nebo techniky neznamená, že dosílíte 100% stavu. Vždy může dojít k selhání živé síly, techniky. Imex Group tvrdí, že jim policie po výbuších vrátila jen zlomek zbraní, které ve skladech byly a které zůstaly nepoškozené. Další zbraně prý mohly skončit v rukou nejrůznějších zlodějských gangů a právě proto podali trestní oznámení. Zatím odhadujeme, že se ztratilo teď už asi několik tisíc samopalů. V tom areálu bylo složeno 4 miliony nábojů do těchto samopalů. Vystřílená redakce Charlie Hebdo byla právě podobnými samopaly, takže je to velmi nebezpečné. Policie České republiky má přesný přehled, jaká munice a jaké množství bylo nalezeno při ohledání místa činu. Co bylo přesně uskladněno v obou skladech, nemůžeme komentovat, jelikož tento materiál jsme od nikoho nepřevzali. Vláda před měsícem oznámila, že podle jediné vyšetřovací verze za vrbitickými výbuchy a smrtí dvou skladníků stojí ruští agenti. Imex Group s touto verzí souhlasí u první exploze. Druhý výbuch z prosince 2014 prý ale mohl mít úplně jiný scénář. To může být dalších x variant, na kterých se pracuje, včetně toho, že tam někdo potom kradl zbraně a výbuchem zakryl jenom stopy té krádeže. Vyšetřovatelé z Národní centrály proti organizovanému zločinu v současnosti nechtějí kauzu Vrbětice podrobněji komentovat. Robert Heč, CNN Prima News.